Začínala jsem s řadou Bonfire pro barvené a milírované vlasy. Abych docílila studeného tónu, přešla jsem na řadu Safír, kterou používám doposud. Bohužel mi po nemoci začaly hřídnout vlasy v oblasti spánku. Asi vám nemusím říkat, co to udělalo s mojí psychikou. Okamžitě bez váhání jsem objednala dvě balení kapslí Hair Booster. Užívala 3 měsíce, ráno a večer před jídlem a pak se začaly dít věci. Tyhle fotky jsou 6 měsíců od užívání. Mám hezčí a zdravější pleť, silnější nehty a poprvé v životě mi jako chudokrevné nechybí železo. A proč se tohle vlastně děje? Kapsle obsahují látku antaxantin, která zpomaluje proces stárnutí. Dokonale hydratuje, vyživí a sklidní pokožku. Je 500x silnější než vitamin E a 3000x silnější než vitamin C. Aby šetrná péče byla kompletní, používám vysoušeč vlasů Roventa Ultimate Experience Scalp Care. Luxusní vzhled, lehký, masíruje, prokrvuje pokožku, zvětší objem díky jemným vibracím, vhodný i na cesty se sklápěcí rukojetí. Nespěchejte, buďte trpěliví a výsledky se dostaví. A teď už je to jenom na tobě. Koupíš přímo z pohodlí domova na e-shopu Thomas Arsov.